byl srpen. Tam dole v Pšenici zněly srpy a ten vřes byl v plném květu. Brouček se zastavil u kmotříčku, aby se pochlubil, že už lítá sám svítit. A má krásné světlo, takové silné, až oči bolí, obdivovala lucerničku Beruška. Škoda, že nemůžeš letět se mnou, Beruško, řekl Brouček, aby zakryl rozpaky. A Beruška jen zašeptala: Broučku, dej na sebe pozor. Já se tady zase zastavím, až poletím z města domů, volal už zdaleka Brouček. Brouček hned poznal, že je to ta hodná paní s dětmi, které nedávno viděl v kostele. Broučka přemohla zvědavost. Na co pak si to ty děti hrají? Slepá bábo, kam tě vedu do kouta? Co tam vidíš? Kohouta? Co v tom kohoutu? Jehlu a niť? Tak si mě, bábo, chyť. Počkej, já ti posvítím, vyhrkl neopatrně Brouček a přidal se k dětem. Kdo to tu do mě šťouchá, zlobil se chlapec. To ty mi kazíš hru? Jen počkej. Ach, ten Brouček. Jestli pak on neumřel. Maminka netrpělivě vyhlížela Broučka. Už tu měl přece dávno být. A Beruška? Ta se těšila na Broučka, vždyť přece slíbil, že se pod dubem zastaví.
ránu našel poutníček Broučka v zahradě. Takové neštěstí. Hned se vydal pro pomoc. Brouček se ještě nevrátil, šeptala vyděšeně maminka. Však on přiletí, bude tu každou chvíli, uvidíš, uklidňoval maminku tatínek. Poutníček s Kovaříkem spěchali, ale opatrně, protože Brouček byl zle potlučený a už se ani nehýbal. Ale tatínek už byl sám netrpělivý. Nemusel však hledat daleko. Odneseme ho do chaloupky, prosil tatínek. Vždyť Brouček žije. Neslyšíš, maminko?